Brněnské sochařce Sylvie Lacinové, narozené v roce 1923, se dostalo školení ve zlínském ateliéru Vincence Makovského. Po úspěšně složené talentové zkoušce na akademii dala Sylva Lacinová, přijatá původně otakarem Španělem, přednost ateliéru monumentálního sochařství a kompozice, který vedl Karel Pokorný. Dalším významným impulzem pro Sylvu Lacinovou bylo setkání se sochařem Henry Moorem v jeho ateliéru. Tématem, ke kterému se ráda vracela, byla figurální kompozice matky s dítětem. Tento motiv dokonce předsunula monumentální architektuře pohřebiště Rudé armády v Ořechově. Své myšlenky realizovala v kameni, využívala tepané mědi, keramiky, dřeva i bronzu. Zejména v její volné tvorbě zaujímá dřevo výsadní postavení. Sylva Lacinová po sobě zanechala ucelené a úctyhodně rozsáhlé dílo, zejména pak v podobě realizací v architektuře a ve veřejném prostoru. Objekt Černé myšlenky tvoří jednu z mála výjimek v umělčině pozitivně laděném zobrazování světa. Jeho kompozici můžeme vnímat jako stylizovaný znak, redukovaný převážně do svislic a horizontál. Alegorická postava, v jejímž srdci zeje dutina, proráží rukama jakési mračno. Zdrojem či cílem tíživé oblačnosti je zřejmě hlava uprostřed, ozvláštněná polychromií, postrádající ovšem jakoukoliv expresivitu. Tělo a tělesnost bylo klíčovým tématem i pro Jana Koblasu, narozeného v roce 1932. Monumentální dílo sochaře, malíře, grafika, literáta, scénografa, hudebníka a pedagoga čerpá své náměty z nejstarších obrazů lidstva a prazákladů naší kultury. Jan Koblasa se v mládí rozmýšlel, zda se věnovat přírodním vědám nebo solovému zpěvu. Své všestranné nadání spolu se zájmem o literaturu a historii nadále rozvíjel i poté, co nasměroval svůj život k výtvarnému umění. Studium v ateliéru Karla Pokorného na akademii, kam přešel po smrti otakara Španěla, pro něj znamenalo utrpení, kdy se Koblasa cítí opět šikanován ve jménu socialistického realismu. Během studia se zapojuje do recesních akcí a postupně se stává jejich iniciátorem. Z okruhu lidí kolem studentského klubu později krystalizuje skupina Šmidrové. Jan Koblasa se postupně stává výraznou osobností v kontextu českého umění, budí zájem i v zahraničí. Okupace Československa v roce 1968 jej zastihne v Itálii. Rozhodne se pro emigraci. O rok později zakotví v severoněmeckém Kielu, kde vede sochařský ateliér, jímž projde řada vynikajících tvůrců. Pobývá v Americe, Řecku, Belgii, Francii, Itálii, Provence, Švédsku, cestuje do Portugalska, Egypta. V roce 1990 poprvé po 22 letech zavítá do Československa, a to na Hořické sympózium. Čechy pak navštěvuje v určitých intervalech. Například pro Jihlavský park Gustava Mahlera vytvořil Jan Koblasa architektonický koncept propojující jeho bravurní portrétní umění s megalitickou sochařskou kompozicí. Tématy inspirovanými apokalypsou se Koblasa intenzivně zabýval především v polovině 60. let. Andělské bytosti spodobňoval v nejrůznějších obdobích i kontextech, nejčastěji jako posly. Postavě apokalyptického posla autor svěřil výrazný hlas polychromii. Ta propůjčuje tváři anděla zlatý odlesk božství, přičemž hrubě opracovaný, temně modrý povrch sochy symbolicky vyjímá jeho tělo ze zkušenosti tohoto světa.